Ahoj, ahoj, vítejte zpátky v Český zoo. Jak můžete vidět, tak počasí se mnou příliš nespolupracuje, ale říkal jsem si, proč bych vám to neukázal, jak to vypadá, když to máme pěkně zasněžený. Třeba makakům se to asi líbí, i když teď zrovna tady žádný nejsou a jsou někde zalezlí. A podívejte se, jak my to tady máme celý zasněžený, co ty pandy. No, nic moc. Což mi připomíná, že jsme tady zapomněli dát to nejdůležitější, jak je to možný. A takže to sem určitě dodáme. A to, co mám samozřejmě na mysli, jsou krabičky na dary. Podívejte se, kde je máme. Tady to někde musíme rychle najít, protože tady ty lidi by nám moc chtěli dát peníze a nemůžou, jo. To teda takhle by to nešlo. Proč to sem nemůžu dát? To je divné, budeme to muset nějak vymyslet. Tady, podívejte, sem to dát můžeme. Minimálně a sem taky tak, šup tam s tím. A ještě tam dáme jednu ceduli. Tady tu k výběhu takhle. Protože si myslím, že je dobrý to tady mít. Oni ty lidi jsou pak takový jako ochotnější ty peníze mě dát, že jo. Šup tam s tím a podívejte, mě se vyčasilo. Koro, teda ještě takový zataženo, zamlženo. Tak ještě chvíli počkáme, než se jako pustíme do toho opravdového stavění. Až se nám trošičku ještě to počasí umoudří. Mezitím sem takhle dáme tu ceduli, na kterou bude samozřejmě pandička a pod ní dáme ještě je, ale tak dobrý, tak už nám tam lidi sypou. Nedalo by se to posunout víc sem a to je zvláštní, že to sem nejde dát, no to je jedno. Tak to necháme tady. A samozřejmě, no, tak už se nám počasí umoudřilo, tak my si to pauzneme a můžeme začít pracovat na tom výběhu. Ještě tady máme spoustu práce. Já jsem si prvně říkal, že jo, díval jsem se ještě na tu pražskou zoo, jak oni to tam u nich vypadá a samozřejmě oni tam nemají tu vodu, takže já jsem si ještě jako říkal, že bych tam tu vodu taky nedával. A tady je velice jednoduchá pomoc, my to tam jakože vybetonujeme, na to je nejlepší, je to tady ve dekorace zdí a je to vlastně taková ta omítnutá zeď a já tady mám i zasrdíčkovanou, vidíte, já to rád používám a na ní je dobrý, že se dá přebarvovat a že je mimo tu mřížku, jo, takže velice snadno, jo, když já si teďka vypnu zarovnání teda a podle povrchu velice snadno se umisťuje a my bychom to klidně možná dali takhle nějak sem. Tak já si tam dám jednu a teď už ji budu jenom prostě takhle kopírovat a já můžu ještě si ji ohnout. Jakože si udělám, teďka si to přepneme, tu osu, co? Ne. A udělám si to takhle zahnutý klidně. To samý by jsem udělal na druhou stranu. Vidíte, že to vlastně bude ve skutečnosti strašně jednoduchý, jo. Já to takhle udělám. A teďka to celý vezmu. Označím si ty čtyři kousky. Tady si je sloučím do skupiny a podívejte se. Skopíruju skupinu. Posuneme. A znova. No tak, ještě jednou bych jsem to prosil. Tak, a teďka to můžu zase takhle všecko. No tak takhle ne, ale takhle to můžu všecičko zase sloučit do skupiny a skopírovat. Tak, a máme to krásně vybetonovaný a teď to vypadá takový hodně prázdný, že? Tak my tam tu vodu nakonec přeci jenom asi dáme, ať to není tak prázdný. Dáme ji trošku vejš. Se, kdybychom jí dali až takhle. Jo, to by šlo. Tak, teďka budeme pracovat s těma šutrama, co tady máme. Tady to také trošku jako zakamenujeme, pootáčíme ty šutry. To vypadalo hezky a teďka bych chtěl tady dát nějaký šutry do toho výběhu samozřejmě, protože ono to působí, a nepůsobí, ne, tady jsem špatně, příroda. Ono to působí takovým docela povadlým dojmem, takže dáme si tady český šty a pojedeme na to, takže teďka to já si naopak zapnu, jo, tady to připojení pozice,
On se mi to bude tak jako kroutit a otáčet a já to budu tak nějak zanořovat asi jako hodně do toho svahu, ale to jsem vzal zrovna ten největší šuter, co tam je, že jo. Tak a já teď můžu jako hodně různě, teďka záleží, jak to jako chci, já ještě úplně nevím. Pak si ještě můžeme pohrát s tím štětcem samozřejmě, jo, ale obecně prostě tam nějakým způsobem naspamuju ty kameny, ať to dobře jako vypadá, teď si třeba to připojení úhlu aj vypnu, jo, takže se mi to nebude kroutit podle vlastně a toho povrchu a můžu ty šutry tam zanořovat tak, jak leží běží a můžu je tím pádem tam třeba dávat takhle jako naležato, ono to bude vypadat jako, že to vlastně, že tam jsou takový vrstvy toho, což se mně hodně líbí, takže já můžu klidně, jo, nebojte se vždycky ten šutr čas od času otočit, tak to tam různě ponandávat. Tady takhle. Tak a teďka ještě je dobrý, když si teda já zapnu zase to připojení pozice a vezmu nějaký velký plochý šutry, tak jako jsem to udělal tady a můžu v tom pokračovat. Tak a ono se mi to bude takhle krásně lepit na tu zeď. A teď jsem zmáčkl X, to jsem úplně nechtěl. Ale v podstatě, co tady dělám je, a že si tady takhle udělám tu betonovou zeď hezčí, jo, a zase otáčím trošku těma šutrama, aby to nebylo všecko takový jako nudně stejný. Tak, hned to vypadá o něco líp, můžu udělat to samý tady na druhé straně, aspoň tak trošku. Jo. Takhle, no, to není to žádná hitparáda, ale dejme tomu, že to poslouží účelu. No, jak já jsem nahoře, já jsem tady vzal jednu část toho mostu, který máme tady před těma makakama. Já jsem si to vlastně vytáhl a teď jsem jako přemýšlel, že bych to prostě vzal. Tak, ještě z toho vyhodíme ty spodní části. Tady ty. A říkal jsem si, že bych, kolik tam toho je, že bych z toho udělal takovou jako vlastně dominantu celého toho mýho výběhu. Ještě. To musím ještě vyhodit z té skupiny, oddělit od skupiny toho mostu, abych to mohl libovolně otáčet. To jsem si říkal, že by to mohlo být tady takhle nahoře. Jo, jako taková věžička pro ty, taková dominanta celého toho výběhu, že by to jako mohlo vypadat dobře, co vy na to. No to vypadá hodně dobře teda. Tak ještě teda se zbavíme tady těch plotů, protože že jo, to tam jenom překáží. Tak, no, podívejte se, hnedka to je jako super, takže ještě trošku si pohrajeme s těma kamenama a začneme tam dávat kytky. S kamením jsme teda asi spokojení, já jsem ho tam nějak lehce porozdal, rozdal jsem i trochu sem, protože tady si uděláme taky takovou přírodní oázičku mezi těma dvěma cestama, nebudem tam nic stavět dramatického a já jsem prostě zapomněl na jednu důležitou věc. A sice to je výzkum, jo? Když jsem přemýšlel, že tam dám nějaký obohacení, tak já jsem úplně zapomněl. Já tady mám makaky, dobře, ale já bych chtěl ty pandy, prosím vás, vyzkoumat, takže obohacení určitě jim tam musíme do výběhu dát. A já už jsem si to tady, jo, já tam nemám ani prostě, prosím vás, tu plošinu na jídlo, jo. A my jim to dáme samozřejmě, bude to dát pod tu, tyjo, to tam nejde dát, tak kdo to vymyslel, no tak jim to dáme trošku. Ale jo, bude to tam dát, podívejte, někam, možná, to je divný, no tak takhle, tam je asi problém nějak s tím terénem, a protože ono se to nevejde sem dolů, ale já jsem prostě nás tady udělal také takovou jako ohrádku, a to proto, že já jim sem dám, já už tam mám vyzkoumaný z jiného zvířete, ale oni se hodně krmí tady tím míčkem pro psa, nebo jak bych to nazval, a jim to dám schválně sem, a ono by to teďka se nemělo skutále dolů do té vody, jo, protože s tím jsem měl jako takový problém. Tak a tady jim dáme někam krabici na hraní, že jo, tady někam, kde na to lidi uvidí. To samý teďka jim můžu dát tu krabici tady nahoru, na ty dřeva zase, aby prostě si s tím hráli. A drbátko, kam bychom jim dali
Debadlo jim dáme sem, jestli to teda půjde ono. No, to má docela poměrně nároky na to, jak to chce tu. Tak, dobrý. Můžeme si to teda přebarvit do těch... Aha, to my tady nemáme ty naše barvy, tak to uděláme. Hnědošedý, jenom takový nenápadný, jo. Tak, co tu ještě máme? Krmící, no to se nám nikam nevejde, ale, mo, ale tu zvonkohru, tyjo, kam bychom ji dali? Vejde se nám, tyjo, to je, my nemáme kam, a možná tady, podívejte, že bychom ji dali tady na ten shooter. No, paráda. Jo, to bude takhle ze spoda vidět, my si dáme pozor, aby tam nebylo těch stromů moc, aby na to lidi viděli. Ale šplhání, lezení máme dost, my si tady to na chvíli odpauzneme. Jenom aby se nám to aktualizovalo a podíváme se, tak. Takže obohacení dobrý, to vypadá spokojeně, zvířátko naše zvířákový. A kytky, no, tak tady on snese úplně maximum, což je super. Terén dobrý. No, podívejte se, už má 3 hvězdičky, jo, jak je spokojený. Klučina jeden zvířákovej. Tak, my ještě než to odpauzneme, tak si tady samozřejmě... To tam má pelech, má tam pelech, jo. A tak si to prohlídneme, že jsme na nic nezapomněli. Asi dobrý a můžeme začít tam sypat, že jo. A nějaký to, jo, nějaký... Takže nějaký ty kytky, dáme si mírné podnebí. Co tam bylo ještě? Tajga a kontinent Asie. My jsme chtěli nějak, aby to dávalo smysl, že jo. A teďka chci kytky. Vypneme ty plány, co se mi sem furt spou. Tak a teďka bych sem chtěl, aby to dávalo smysl a aby tam lidi něco viděli. A ne jste viděli v pražský zoo ten výběh, tak to je teda jako to tam najít občas tu pandu je docela divočina, protože oni, co je tohle, cesmína, to tady nemáme. A oni tam toho mají fakt hodně, těch křáků a všeho. A asi se jim to tak líbí, což je jako v pohodě. Takže my taky nebudeme šetřit, dáme hlavně nějaký velký stromy sem nahoru, ale ne úplně, jo, nechceme, aby nám ty pandy utekly. A, takže to třeba takhle zanoříme, dáme sem takhle ty rezavý věci, protože to se mi jako hodně líbí. A dáme tam, co tu ještě máme, tady toho je topol. Používáme topoly, já mám pocit, že možná i jo, hele, takže takhle zase takhle zanoříme a uděláme z toho takové křoví a stejně tak tady, chci schovat cestu ošklivou, tak chce to něco takového míň širokýho, tak, to je ono, co tady máme, jo, to je dost dobrý, tyjo, to se mi hodně líbí, to se tady nebojíme zaspamovat. Tak, kytičky všude rozdáme, trnka obecná a tak klidně taky, tady máme tady místa dost, šup tam sní, tady bude takhle, šup, co dál, a šícha, co to je, nevím, ale beru to, je to světlý křák pro změnu, takže to bude aspoň takový barevnější. A sem ne, sem. Tak a teď pojedeme trošku zpátky. Tady ty třešně rozkvetlý, ono se mi to sem nehodí, jo. Já jsem to směřoval, že jo, do té podzimní, jakoby, toho podzimního stylu, že jo. Takže rozkvetlá třešeň se mi sem úplně jako logicky čistě nehodí. Takže ji tam cpát nebudu. Tady dáme nějaký ty kytky. A co dál, jo, rybíz ne, papratka samičí, jo, to vypadá dobře, ale to tady můžeme taky takhle, to vypadá dobře hlavně na těch kamenech, takže tady jsou i větší, takže to jako toho se rozhodně bát nebudeme, všude to tady dáme, vidíte se, já teďka jako na to mám čas, tak vám to pěkně ukazuju, jak já to většinou dělám, že prostě jedu po těch různých kytkách a teď to jako všude možně dávám, hlavně jako mezi ty kameny a prostě tam, kde to tak nějak jako je takový prázdný. A tím, že máme ty pandy, který prostě snesou těch kytek fakt hodně,
tak se nebojím prostě jim to udělat pořádně, pořádně zarostlý ten jejich výběh. To je jasan stepilý. No, ten je dobrý, takže takhle. No tak, kurňa. Musím to srovnat s povrchem, takže zmáčknu V, dám si to na rovný povrch a zmáčknu znovu V, to znamená, že se mi to bude, že se mi to bude držet s povrchem. A teď si to jakoby můžu zanořit. Jo. Já mám z toho takhle křák. Šup tam s ním, ještě jeden. Teď to vypadá dobře a dám tam ještě trošku té oranžové takhle. Nebojím se toho tam dát strašně moc, to se mi líbí na těch pandách, oni to snesou, oni to dokonce vyžadujou, bych se nebál říct, tak a já myslím, že to pomalu asi bylo všechno, já nechci schválně blokovat výhled na tu tady tu věžičku, tak ještě sem můžeme, a ty břízy se mi hodně líbí, kde jsou, tady je nějaká, a oni, ani na ty musím dát pozor, ty jsou totiž, ty břízy jsou lezecí, že jo, nezapomínejme na to. A oni by mě potom mohli pak potvory utéct, tak brusnice, zajímavý, tak brusnice, tady zrovna porostou, jo, to je místo, kde se jim daří a líbí z nějakého důvodu, takže to tam jako se nebudeme bát, je tam pořádně nandat. A ještě by jsem sem dal nějaký ty nelezecí klády takhle, a jakože, jo. Podívejte, uděláme si to pěkný. Teď si s tím fakt vyblbnu prostě. Tak. No. To musíme takhle. Oni potom lézt nemůžou, ale protože to jsme, že jo, viděli minule, když jsem dělal ten výběh pro ty, a jak oni se jmenují, makaky, tak jsme viděli, že ono to sice jako vypadá hezky, ale oni z nějakého důvodu ta hra jim neumožňuje potom šplhat, což v tomhle případě mi nevadí, protože je to tady jenom tak jako na parádu, aby to hezky vypadalo. A ještě tam střihnu nějakou tu brusnici, sem a sem, taky sem, tak, no. A je to, mám to teda to je řádně prorostlý a to se mi líbí, to super. Jsem s tím spokojený a můžeme se posunout vodům dál. Podívejte, teďka máme, já to schválně pustím, máme 12 hodin 43 minut a světlo nám úplně krásně pracuje, podívejte. Ta věžička nahoře je osvětlená, tady ta zvonkohra, a ono, jak se bude to světlo posouvat, tak nám to pomalu osvítí tady ten domeček, kde ty pandy máme. Teďka nám tam chrápe tady ten zvířák, babka je nahoře. Jo. A takže ty návštěvníci teď toho teda moc nevidí, ale oni nám jako hodně používají jinak tady ty lezecí věci, což je super. Já ještě s vámi zkontroluju, jak je na tom s tím, kam všude může. A teďka prosím vás, jsme to někde tady zablokovali. Takže na tom ještě trošku zapracujeme, aby mohli jít sem. Tak, teď už je to dobrý, ono se ukázalo, že já jenom tady jsem musel odstranit ty schody z toho, z té nasuchostavěný zdi nešťastný. Ono jim to z nějakého důvodu vadilo, jo. My si to pustíme, ať se můžeme podívat. Ježiš, teď jsem to pustil akorát rychlejš, takže tady vypnout pauzu. A kde jsou, kde jsou, kde jste? Zvířák furt chrápe, to je ochrapa. Babka někde šplhá v křoví, jo, podívejte se. Takže je to vlastně docela realistický, že tam ty zvířata vůbec nejsou vidět. Já jsem dal dohromady, nebo dám dohromady nějaký cinematiky, které budou na začátku, takže by už jste pravděpodobně viděli, kde teda jako budou šplhat a tak, aby to bylo hezký, že jo. Aby jsme něco viděli, tak. A ještě jsem si říkal, protože jsme to zmákli docela rychle, jo. Podívejte se, ono už to je vlastně hotový. Už není jako moc co. Myslím si, že to jako dopadlo hodně dobře. A tak jsem si říkal, že to pauznu a že využiju ten čas, protože nemáme vlastně co moc řešit, tady jsme si podali ruku s nějakýma náhodnýma lidma, žádný problémy, všecko funguje jak má. A my jsme tady si mohli takhle udělat teda takovej docela malej stánek s nějakýma a nějakým zbožím. Takže co tu máme? Heads Fantastic, no jasně, takový ta prodej na těch, a jak se to, no, takovou tu prodejnu těch klobouků bychom si tady mohli udělat, já jsem to chtěl tady a ono to tady
Nejde, proč? Nejde to tady připojit, protože ona ta cesta je vlastně ve vzduchu. To mě mrzí, tak my to nějak vymyslíme. Prostě to tam dáme a zkusíme to. Jo, nejde to. Tak předěláme tuhle cestu, to je velice jednoduchý. Takže tady máme šestkou, mám takový dojem. Jo. Tak a teďka si ji tady uděláme takhle. A spojíme to a chci to bez zábradlí. Spojíme to takhle. A sem, dobře. Teďka doděláme to čtyřkou k tomu obchodu. Tak a tady potom ještě upravíme samozřejmě tady to kamení, že jo, aby tady nebyly takové schody. To je taková trošku nimračka, ale já bych mohl klidně toho využít vlastně a podívejte se, já si tady takhle udělám takovou vzítku, abych to jako nějak oddělil a ohraničil. Tak, ještě jednu. No, výborně, paráda. A teďka bychom chtěli na to dát nějakou skořepinu. A já jsem si říkal, jestli by se nedal ještě jednou pro velký úspěch tady to použít. Podívejte se, ale jenom to musíme teďka správně naštelovat a ono to bude fungovat. Ještě na to prdneme nějakou zeď samozřejmě. Jo, ale podívejte se. To je nádhera. To je lepší, než jsem čekal. Haha. No super, tyjo. To je fakt dost dobrý a my na to dáme jenom něco nenápadného, takže na to prdnem takovou tu, zase jo, tu umítnutou zeď. Zeď, dáme z E, snad nám to najde zeď, ono to jsou vlastně všechno souzdí. Co je tohle, betonová zeď by možná taky nevypadala zase tak hrozně, kde je ta s tím oknem. Ale jo, to je s oknem. Jo, to je dobrý, hele, když na to ještě šoupnem pár takových těch červených těch a kde to je, tady to tam třeba můžeme dát. Natoč se mě. Takže připnutí úhlu, je to zase trošku stavění, ale bude to vypadat dobře, dáme to sem takhle jednou nahoru, jednou dolů a teď tam dáme prostě Azie, azijskou tady tu tyč. Podívejte, jedna, druhá, jak je to jednoduchý. A to vypadá dobře. Dáme tam samozřejmě ceduly, takže to je, co to je? To jsou nějaký klobouky, nebo jak se to jmenuje? Ten obchod pitomej. Hec fantastic, oni se neobtěžovali to přeložit, jo? To jsou teda šašci. No dobře, no. Co nadělám, takže cedule, stojací, jasně. Cedule velká, ježiš, to je velký, to zase tak takhle jenom. Ono to moc nesedí do těch barev, co tu mám, že jo? Podívejte, nejde to přebarvit, nejde to přebarvit. No, tak to se nedá nic dělat. A tak, to bychom měli, ještě kolem pak dáme nějaký ty, jo, tady jsem zapomněl dát nějaký ty stromy sem, tak to ještě uděláme, ale já jsem chtěl udělat něco jiného, co bychom udělali spolu ještě, protože tam ty kytičky si tam pak můžu, že jo, dát offline, to je v podstatě stejná práce, jako jsem dělal v tom výběhu, prostě jenom nějaký spamování, nějaký spamování prostě kytek a všeho, teď mě tady překáží. Takže já si tady udělám takovou věc, jo, já si tady udělám takovou polici prostě s prodejníma předmětama, takže uděláme si poličku jednu. Ještě trošku to uděláme delší, teď tomu dáme nějaký nohy a připneme si zase úhel, aby jsme to měli. No, možná potřebujeme trošku tlustší o něco, takže použijeme takový to červený asijský prkno, co jsme teďka používali. Já tím, že už znám, jo, prosím vás, ty věci, co tam najdete, jo, tak já už můžu jít celá na jistotu, to je moje výhoda. Samozřejmě vy, když budete stavět tak často jako já, nebo jako toho postavíte už tolik, tak to budete taky velice dobře znát a půjdete taky na jistotu, jo. Tak, teďka si skopíruju ty prkna, zvednu je nahoru, tak, a teďka tohle bude jakoby takový prodejní pult tady toho, že jo,
Tady ty ceduly dáme pryč tady toho obchůdku s těma nějakýma nejenom čepicema, může to být prostě prodejna nějakých suvenýrů. A teď pozor, já dám panda, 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 rekvizity. Najde mě to, a tady to jsem chtěl, to jsem přesně chtěl, a podívejte, on tady bude prodávat takhle tady ty pěkný sochy pandy třeba, jo, fešný, fešný, jedna, druhá, tyjo, ty jsou velký, takže to tam máme takhle, tohle, a teď tam prostě dáme nějaký rekvizity, které se tady jako budou prodávat, a já třeba, jo, bubínek africký, jo, teďka prostě nějaký náhodný věci tady budu prostě brát z těch rekvizit, jo, může se tady prodávat třeba nějaký ovoce, šoupnu tam banán, šoupnu tam ananas, kdybyste si chtěli koupit, můžete si koupit tady nějakou krabici, nevím, prostě jo, to není úplně podstatný co, ale že tam prostě něco dám, jo, a tady třeba nějakou asijskou potvoru, tak, a vypadá to, že si jako můžete tady prostě něco nakoupit, dáme tam ještě. To už jsem asi minul, ty pytle, jo. No, tak a sem dáme takhle. Tady bude pokračovat nějaký plot. Tady, tady ne, ale tady. Jo, to tady ještě asi udělám offline si ty ploty. A nějaký poslední, jo, tady dám nějaký teda křáky a nějaký rostliny a tady taky, abych tady... Tady podívejte, tady, když mi ty lidi přijdou, tak oni tady vidí, že jo, nějaký hnusnej, prosím vás, tady upravovač vody. To já nechci, aby lidi viděli, takže tady uděláme nějaký, nějak to oddělíme, protože tady ta cesta je čistě pro zaměstnance. Tady teda dáme nějaký jako křoví, protože celkově jsme v mírném pásu, že jo, tam rostou ty a jako doděláme nějaký ty poslední drobnosti a potom se ještě podíváme, jak to funguje spolu. Tak. Tak a podívejte, máme to hotový. Tady jsem využil toho, že jsem udělal cestu, že jo, takovou tu defaultní, jenomže si tam kliknete v menu, takže mi to dalo zábradlí, což je super. Hele, mám tady VIP hráče, přišel Štefi.cz zase, ten mi tady navštivuje jako blázen. Tady jsem udělal teda to červený zábradlí asijský, tady jsem udělal takovou jako zítku, že jo, trošku jsem to zaspamoval, aby tam nebylo vidět. Jo, víte, že teď už tam jako jen tak nevidí. A tady jsem udělal prostě nějaký zase křáky a takhle jsem udělal cestu dozadu, jo, tam jsou dveře, on se tam musí nějak dostat, i když je to jenom fejkový. Máme tady takový pěkný obchod s nějakýma prostě věcma, to funguje hezky, tady jsem to předělal do češtiny, to taky super a tohle to je prostě úplně báječný. Zvířáku, pojď, pojď se tady projít, my ti musíme koupit novou samičku, já jsem... Samozřejmě na to nezapomněl, že jsem v minulém díle zjistil, že ta babka je stará jak babka, ale co je důležitý, že ono to prostě funguje. Podívejte se, jak tam skočil, trošku nám zagličoval skrz, ale lidem se to líbí, dávají nám dary určitě, tady já jsem to posunul někam, sorry, tady je ta krabice, hele podívejte se, už tam je, ha, už tam je 1600. Podívejte se, ona se podívá, podrbe ta pandička a my se zatím podíváme do obchodu, jestli by se nedala koupit nějaká nová samice. Hele, já to tady ještě mám od minule. Super, takže potřebujeme samici. A to jsou ceny, tak to je trošku mimo, ale jo, jsou tady, podívejte. Roky 2,9 roku za 215, no tak, můžu se podívat. A jo, gen immunity 0 a jinak 100%, to je zajímavé, tak tu ale nechci samozřejmě. A co tahle, ta je dobrá, 1,9 roku, my si ji koupíme. Asi jo. A prodáme tam tu, nebo ji vypustíme do přírody, protože prostě, ona by nám tady dlouho už nevydržela, babka jedna. A tady jsem si špatně kliknul, tady si tady dáme zvířata, babko, babko, kolik bychom za tebe dostali, kdybychom tě vypustili, jenom 79, za kolik jsme ji koupili, já mám, protože to byly nějaký 200, jo, to mi přijde líto, zkusíme ji prodat, když je mi to takový hloupý teda, dávat ji do obchodu, když vím, že je teda jako hodně stará, ale my si ji prostě vyměníme, přesuneme do obchodního střediska
A z obchodu ji zkusíme prodat, teda to je babka. Obchodovat, zkusíme, jako je dámy lacino, jo, já vím, že je prostě stará a za moc nás nestála, tak dáme ji za 200. Třeba se někdo, jako třeba ji někdo bude chtít, já nevím. Třeba jí dá ještě šanci, já jsem takový krutej trošku. No tak, já tě chci přesunout. A tak, otevřít, zavřít, to většinou pomáhá na ten obchod. Jo, hele, tady budeme mít potomka, hned se tam půjdeme podívat. Tak, jen co tam přesuneme tu pandu, super. Ukáž, ty jo, to vypadá člověče. Vypadá na těžký porod teda. A já si vypnu tady tu kameru. My a potom, jak se narodí srpen roku 10, to už máme, je teda 3. srpna teprve. Tak my si tady takhle jako podíváme do toho výběhu, ono nám to napíše, až se to narodí. Vidíte se, jak to pěkně funguje, ty zvířata nám chodí dovnitř ven, máme tady nějaké upozornění. Zvíře má žízeň, tyjo, my jsme jim tam nedali, vlastně my jsme jim tam dali ten tác na jídlo, ale nedali jsme jim tam nikde vodu. No, tak podívejte se na to. Chybička se vloudí. No jo, vodní stanice. Takže to určitě napravíme. No kam bysme to? Tak, šup. Ještě klidně můžeme dát tady tu ošklivou pípu. A dát ji někam, kam ji dát, aby to nebylo vidět, jo? Nešlo by to takhle někam. Tak já asi to prostě prdím na to, podívejte se. Šup sem s ní a je to. A co ten makak už, jo, pojď se napít. A tak, podíváme se, kde je ta naše pandička. A už tam máme potomka, hnedka, vím o tobě, hnedka se podívám na tebe. Tak, Franta Vomáčka nám donesl Ning Hong, ježiš Maria, Pinga Ponga, bude to Pinga Ponga. A bude to matka, tady moje, já si tam dám to M, jak jsem to zvyklý dělat, že jo, abych věděl, až se něco narodí. Tak, co tady máme, výzkum je dokončen, super, budeme pokračovat ve vyzkoumávání pand. Tak, má žízeň, tak se běž napít, Ježíš Maria. No, tak, už asi jde, podívejte se, moonwalking, jo, a ty jo, no, tak to teda není moc dobrý. Jako proč? Možná trošku to posunu, no to občas blbne, když se to tam dá blbě. Ty jo, ochechule, další potomek tady. A já se chci podívat. Pardon, teď mě ta kamera ujela nějak. A já se chci podívat, kde je ten malej novej. Je to on? Madla Fousa, to není ono. Kde to je? Tady má potomstvo. A kde je? Kde ho máš, mamko, ukaž nám ho. Sakrble. Já ho chci vidět. Já musím tady mezi zvířata. Haruki, jo, to je on, jo. No, to je docela fešák, takový chlupatý, vypadá jak z planety opic. Docela strašidelný, ale teda jako genetika nic moc, imunita slabá, no, tak. Třeba ten příští bude lepší, že jo, teď se má narodit ještě jeden, ty ochechuly, takže za chvíli tady bude spousta makaků, kde mám ještě nějakýho, tam běží předvodopád, jo, to funguje skvěle. Takže my můžeme přemýšlet nad tím, co bude dál, ať to už pojeme, nezdržuju, takže jsou dvě možnosti, já bych zase rád, kdybyste mi třeba pomohli vybrat, nebo něco doporučili, vím, že tam jako chcete slony, chcete lemury, to na to dojde, teďka jako by sem, já by sem chtěl buď to tady vlky, jo, tady nějak zaplnit tu mezeru, která tady mě vznikla, a nebo můžeme dál, jo, a můžeme dál je tu asijskou část, takže bychom dali vlky a pak dál něco z té Asie, já nevím přesně, co tam je, nějakýho, klidně můžeme už asi do nějakého většího zvířete, jo, ale asi bychom chtěli něco takového studenomilného dál, tady pokračovat v tom jako hodně zarostlý části. A tady to bude takový víc plochý, tady bude savana, takže bychom sem dali prostě nějaký třeba zebry, žirafy, niály. Popřemýšlím o těch slonech, ale to je poměrně jako ještě náročný. Ale zase by se dala využít tady ta voda, no, takže mi dejte jako vědět, co byste chtěli.
A když mi zase jako pošlete něco, cokoliv, jo, na vlky, na slony, na nějaký zebry, nějaký přístřešek pro ně třeba, jo, nebo nějaký hezký vodopád, třeba bych tady klidně uvítal. Budu jedině rád, potřebuju definitivně tady udělat něco s tímhletím, aby to nevypadalo tak hnusně a s tou cedulí. A klikněte si odběr, protože samozřejmě těch odběratelů já mám zatím málo a nevím, jestli to vůbec někam směřuje, takže když mě podpoříte, když se podíváte na tohleto video, že vám to nic neudělá, tam klikněte. Já z toho žádný peníze nemám, že jo? Je to vyloženě pro moji motivaci. A takže budu jako rád za podporu nějakou, abych měl motivaci, že jo, nějaký to další video udělat a už vás přestanu valit do vás klíny a nechám vás jít. Užijte si celý týden, mějte se hezky a čau.